Na základní škole Erika Mann Grundschule v Berlíně jsme se seznámili s velmi funkčním plánem podpory žáka. V podstatě je to jenom tato jedna stránka, na kterou se napíšou veškeré důležité informace, které potřebujeme ve prospěch žáka udělat. Nyní si představíme jednotlivé oblasti tohoto plánu. První oblastí je, co je potřeba změnit nebo podpořit. Tam definujeme ty oblasti nebo problémy, které žák aktuálně má a které chceme plánem řešit. Mohou to být určité deficity ve schopnostech, dovednostech, může to být například problém s pozorností, často to bývá problém s pozorností, případně jiné oblasti a obtíže, které žáka trápí. Nemusí to být jenom oblast vzdělávací, ale může to být i oblast sociální, to znamená to, jakým způsobem se žák začleňuje do kolektivu, jak se mu daří interakce s dospělými ve škole a podobně. Nikdy bychom neměli zapomenout na silné stránky žáka. To, co u něj můžeme vyzdvihnout, co můžeme využít k jeho podpoře, nebo například v reedukaci, co můžeme využít jeho motivaci, například jeho zájem, určité zaměření, preference typu informací. Například pokud žák preferuje zrakové informace, budeme je intenzivněji ve výuce využívat. Velmi důležité je stanovení cílu. S tím mají pedagogové tradičně největší problém. Často cíle definují velice obecně, například rozvíjet schopnost koncentrace pozornosti. Ale takto definovaný cíl je příliš nekonkrétní. Každý si pod ním představí něco jiného. My ty cíle potřebujeme definovat tak, aby bylo jasné každému, kdo s žákem pracuje, co konkrétně chceme dosáhnout. A může to být nejen učitel, ale například i asistent pedagoga, rodič a dokonce i žák sám. Takže cíle zásadně definujeme z pozice žáka a z toho výsledného stavu, kterého chceme dosáhnout. Například žák se dostatečně soustředí na to, aby zvládl dokončit zadanou práci. V Německu nám bylo řečeno, aby byl plán funkční, že těch cílů pro dané období, kterým může být ideálně jeden čtvrt rok, případně pololetí, by neměly být více než 3. Pokud si těch cílů definujeme více, často už se nám nepodaří konkrétně specifikovat opatření, která k jejich naplnění vedou. A může to být pro mnoho lidí hodně nepřehledné, jaký cíl se pojí s jakým opatřením. Proto je užitečné mít na to dané období maximálně ty 3 cíle. I tak si ukážeme, že pro jeden cíl můžeme navrhnout mnoho konkrétních opatření. A pokud se nám ty cíle podaří splnit nebo se jim alespoň přiblížit, můžeme si stanovit cíle další. Dále už na základě těch cílů velmi konkrétně definujeme opatření, která ve vzdělávání budeme dělat. My si je projdeme na příkladu jedné oblasti, ale je potřeba zdůraznit, že i ta opatření mají být definována velmi konkrétně. Takové typické opatření, které vídáme v individuálních vzdělávacích plánech, je individualizovaný přístup. Pod tímto pojmem si nicméně každý opět představí něco jiného, takže potřebujeme ta opatření definovat konkrétně a opět velmi jednoduše, tak aby všichni rozuměli tomu, co s žákem ve výuce mají dělat nebo jakým způsobem ho mohou podpořit. Jak už jsem zmínila dříve, jak cíle, tak i ta opatření směřujeme jak do té vzdělávací oblasti, tak do oblasti sociální. Může se totiž stát, že primárně definovaný cíl v oblasti vzdělávání, kdy to může být například snížení impulzivity žáka, se nám může promítat i do té oblasti sociální. Když ten žák vykřikuje často, tak tím ruší spolužáky a může to způsobit to, že se pak na něj zlobí a počase ho mohou začít vyčleňovat z kolektivu. Takže si vždycky musíme uvědomit, zda ten problém, který žák má, zasahuje jak do té vzdělávací, tak případně i do té sociální oblasti. Další důležitou položkou je organizační zajištění, kde musíme definovat, kdo, kdy, co a jakým způsobem bude dělat. Opět tam definujeme úkoly pro všechny, kdo s žákem pracují, případně pokud je to specifický cíl a specifické opatření, tak pak napíšeme, kdo konkrétně ho v té škole bude realizovat. A samozřejmě v každém plánu nesmí chybět vyhodnocení, takže i tady po skončení toho období, pro které jsme si plán stanovili, je třeba ty cíle vyhodnotit, buď zjistíme, že se nám jich podařilo dosáhnout, nebo zjistíme, že ten cíl byl příliš vzdálený aktuálním možnostem žáka a musíme ho redefinovat tak, aby byl pro žáka dosažitelný. A to právě děláme ve vyhodnocení. To vyhodnocení by pedagog nikdy neměl dělat sám, stejně jako to plánování. Měla by to být týmová práce všech, kdo se na vzdělávání žáka podílí. Teď si představíme oblast, co je potřeba změnit nebo podpořit. Vybrala jsem problém, který trápí mnoho pedagogů.
Žák nedokáže udržet pozornost na zadanou činnost. Nyní si k tomuto problému definujeme cíl. Definovaným cílem k této oblasti může být například žák zrealizuje a dokončí činnost vyžadující koncentraci pozornosti. Nebudeme psát, žák se dostatečně soustředí, protože to je opět příliš nekonkrétní. Tady my si můžeme ověřit, zda dokáže či nedokáže tu zadanou činnost, která vyžaduje koncentraci pozornosti, zrealizovat a dokončit, a to je pro nás jasný indikátor naplnění cíle. Nyní si představíme opatření ve vzdělávací oblasti. Příkladem prvního může být snížení objemu práce v souladu s aktuálním rozsahem pozornosti. To znamená, že když zadáváme žákům práci, tomuto žákovi ji přiměřeným způsobem omezíme tak, aby byl schopen ji zvládnout. Je důležité postupně ten objem zadávané práce navyšovat, tak, abychom podpořili postupné zvyšování schopnosti koncentrace pozornosti žáka. To znamená, nebudeme pracovat pořád se stejným objemem, ale budeme ho flexibilně upravovat. Ale to zvedání objemu bude postupné, nebudeme to dělat skokově. Druhou variantou podobného opatření je akceptování rozsahu práce, kterou žák stihl ve stanoveném čase. To znamená, žákům zadáme aktivitu po nějaký čas a budeme akceptovat to, že žák například nestihl dokončit tu práci celou. Co je velmi důležité zmínit, je, že tato dvě opatření nesmíme kombinovat. To znamená, buď snížíme ten objem práce na ten rozsah, o kterém víme, že žák je schopen zvládnout, a pak budeme trvat na jeho dokončení. Můžeme žákovi například nabídnout krátkou chvilku k relaxaci, ale budeme chtít, aby k práci se opět vrátil, a nebo budeme akceptovat to, co stihl. Pokud tato opatření kombinujeme, žák postupně pracuje méně a méně a ví, že vlastně se nemusí snažit, protože má zkrácenou práci a paní učitelce vlastně nevadí, že ji dokončí. Takže tímto bychom žákovi v podstatě ubližovali a nepodporovali bychom jeho rozvoj koncentrace pozornosti. Takže tady je důležité vždycky zvolit jednu z těch strategií. Pokud žák skončí zadanou práci dříve než ostatní žáci, můžeme mu nabídnout aktivity, které jsou méně náročné na pozornost. Bude to nějaký úkol do lavice, například bude to opakování nějakého předchozího učiva, může to být práce s nějakou pomůckou, nebo žákovi umožníme, aby si zahrál s pomůckou na snížení psychomotorického neklidu, což mohou být různé mačkací míčky, popřípadě jiné pomůcky, které žákovi v této oblasti pomáhají. Žákovi také může pomoci, pokud mu práci rozdělíme na menší celky, které mu předkládáme postupně. Často se učitelům stává, když žák dostane celý arch papíru, například výpočtu, tak ho vztekle odhodí na zem, že to nebude schopen zvládnout. A proto je užitečné úkoly například rozstříhat na jednotlivé dílky a žákovi je předkládat postupně, opět mu umožnit například nějakou relaxační aktivitu nebo například ho i cíleně pověřit určitou činností, kterou v mezičase se udělá, rozdá sešity, přinese nějakou pomůcku, tak aby se uvolnil a mohl se opět věnovat zadávané práci. Takže to je další opatření, které můžeme uplatnit. Hodně důležité je zavedení signálu pro získání pozornosti. Můžeme si s žákem domluvit signály, které nemusí znát ostatní žáci ve třídě. Nebudeme na žáka neustále pokřikovat, Petře, dávej pozor, poslouchej, co říkám. Ale můžeme si například domluvit určité komunikační signály, které v momentě, kdy já potřebuji, aby například žák poslouchal to, co říkám, tak mu je vyšlu. Nejvhodnější jsou signály dotykové, když potřebuju, aby se soustředil na to, co říkám, můžu k němu přijít, dotknout se ho ramene, nebo můžu mít i kartičky, které například položím žákovi na lavici v momentě, kdy chci, aby zaměřil pozornost na to, co je v učebnici. Zkrátka zvolíme takové komunikační signály, které žákovi budou jasné a o kterých bude vědět, co znamenají. Příkladem takové diskrétní kartičky ke stišení žáka může být takovýto piktogram, který mu položíme na lavici a on ví, co od něj očekáváme. Dalším z opatření je autodiagnostika žáka vlastní schopnosti koncentrace pozornosti. S tím má zkušenost jedna paní učitelka, která u žáků na prvním stupni v matematice chce, aby vždycky označili moment, kdy už cítí, že jim jejich pozornost oslabuje. Takže například, když mají vypočítat příklady, tak mají označit ten příklad, kde už cítí, že vlastně
už nemají takzvané síly. A ukázalo se jí po letech, že děti dokážou velmi dobře autodiagnostikovat ten moment, kdy už ta pozornost jim klesá. I potom ona, když analyzuje chyby třeba v těch dalších příkladech, které následují, tak zjišťuje, že jich tam daleko více, často vlastně i rukopis dítěte se zhoršuje. A na základě této autodiagnostiky paní učitelka stanovuje rozsah práce, které v následujícím období bude žákovi zadávat. Takže je to vlastně propojené s tím opatřením, že omezujeme ten rozsah práce pro žáka v té konkrétní aktuální situaci a postupně vyhodnocujeme, kolik a v jaké intenzitě můžeme přidávat. Velkým tématem je omezení zbytečných podnětů v okolí žáka, například výzdoba. Často na prvním stupni vidíme velmi pestře vyzdobené třídy. Není to určitě špatně, ale měli bychom si hlídat, kde tu výzdobu máme. To znamená, v tom bezprostředním okolí žáka, v okolí kolem tabule, by neměly být nějaké atraktivní podněty, které budou zbytečně odvádět pozornost žáků. Takže například výkresy směřujeme do zadní části třídy. Pokud máme nějaká schémata, obrázky, které žákům chceme prezentovat, tak je přinášíme v ten moment, kdy o nich hovoříme a pak je můžeme zase opět přemístit do zadní části nebo do té části třídy obecně, kam pozornost žáků tolik nesměřuje. Takže zejména tedy v oblasti tabule, pokud před ní hodně pracujeme, tak by neměly být nějaké atraktivní podněty, které děti budou sledovat a nebudou se věnovat dění u tabule. Dalším opatřením je vhodná volba pracovního místa. Když žáka s poruchou pozornosti posadíme do zadní lavice, tak vlastně bude mít před sebou veškeré podněty, které budou produkovat jeho spolužáci. Takže je velmi nepravděpodobné, že dokáže zaměřit pozornost na učitele, který je v přední části třídy. Proto je vhodné žáka posadit například do druhé lavice. Zase bylo by vhodné, aby to místo bylo vzdálenější od okna, zejména tehdy, pokud je tam nějaký atraktivní výhled, který umožňuje sledovat dění na ulici. Každý učitel má určitou preferenci v tom, na jakou stranu se dívá. Někteří učitelé se více dívají doleva, někteří naopak doprava. Takže ti žáci, kteří mají problém s pozorností nebo například i problém s impulzivitou a snadněji se tedy dostanou do nějakých potíží v oblasti chování, bychom si měli usadit tam, kam přirozeně naše pozornost v průběhu dne směřuje. Takže je vhodné vždycky podle toho, jak to každý učitel má právě zvolit, zda tito žáci budou sedět spíše vlevo nebo spíše vpravo. Velmi důležitá jsou také pravidla pro uspořádání lavice. Je nejvhodnější na prvním stupni, pokud taková pravidla zavedeme pro všechny žáky ve třídě. Takže už v první třídě některé paní učitelky využívají velmi užitečnou pomůcku a tou je barevné označení materiálů, které souvisí s konkrétním předmětem. Takže například na začátku školního roku si děti označí všecko, co souvisí s českým jazykem žlutě, s matematikou modře a mají takové pravidlo, že ve výuce daného předmětu budou mít na lavici jenom ty materiály, které s tím daným předmětem souvisejí. Zakrývání textů. Všímáme si, že v učebnicích i v pracovních sešitech žáků jsou velmi atraktivní obrázky, různá schémata. Často jsou tam informace i velmi nahuštěné. To všecko brání zaměření pozornosti na konkrétní podněty, takže žákům můžeme pomoci tím, že jim připravíme čtvrtku z bílého papíru, kterou si v daný okamžik zakrývají ty nepodstatné části textu. Mohou jim mít i přeloženou na půl, takže někdy si zakrývají celou stránku, pak postupně tu čtvrtku ohnou a zakrývají si například jenom zbývající polovinu stránky a podobně. Už jsem zmiňovala rozstříhání zadání. Někdy opravdu ty pracovní sešity ani neumožňují kvalitně zapsat například výpočet příkladů, odpověď ve slovní úloze. Proto je užitečné ty pracovní sešity okopírovat, rozstříhat zadání jednotlivých úkolů, ty nalepit na samostatné stránky sešitu a žák vždycky daný okamžik na stránce má jenom ten úkol, se kterým pracuje. Pokud je tam například více příkladů, můžeme jasně označit, pokud chceme, aby žák pracoval, a ty zbývající příklady můžeme uvést pod čáru a je na žákovi, jestli ty zbývající úkoly také splní a pokud ano, můžeme například podpořit určitou motivací. Tady právě pracujeme s tím zvětšováním okna té pozornosti, kdy ty další úkoly už jsou podpořeny nějakou pozitivní motivací žáka a žák jasně přehledně vidí ten rozsah práce, kterou má udělat.
Pokud je tam nějaký obrázek, tak můžeme to udělat tak, že ho nalepíme do spodní části sešitu, tak, aby nebyl v bezprostřední blízkosti zadání, anebo můžeme ten obrázek žákovi poskytnout na samostatném listu po tom, co ten úkol vypracuje, tak, aby nebyl ochuzen o obrázky, které mají ostatní žáci. Doteď jsme si představovali opatření, které směřujeme k žákovi, ale je užitečné pamatovat i na opatření, která aplikujeme s celou třídou. Opět v tématu pozornosti jsou užitečná zejména tato opatření. Velmi frekventovaným opatřením, které vydáme v individuálních vzdělávacích plánech, je časté střídání činnosti. Tady je velmi důležitá ta druhá část věty, že to musí být střídání činnosti s různým nárokem na pozornost. Učitelé si často stěžují, že činnost střídají, ale když potom analyzujeme tu míru nároku na pozornost, tak se často děje, že přestože ty aktivity jsou kratší, tak vlastně vyžadují vysokou míru koncentrace pozornosti, kterou žák velmi rychle ztratí a proto už v těch dalších aktivitách se nedokáže soustředit tak, jak je potřeba. Můžeme k tomu využít třeba nějaké pomůcky, případně i řízený pohyb ve třídě nebo řízený pohyb žáků a podobně. Takže žáci přestože pracují, tak ten nárok na pozornost je nižší a můžeme potom opět navázat činnosti, která opět vyžaduje vyšší míru soustředění. Pravidelné zařazování relaxačních přestávek velmi úzce souvisí s tím předchozím bodem. Není to přestávka 10-15 minutová, opravdu to mohou být velmi krátké záležitosti. Je důležité pracovat s vyhodnocováním míry pozornosti v celé třídě. Když vidíme, že jsou žáci unavení, že jejich pozornost obecně klesá, tak je užitečné zařadit nějaké aktivity, které jim pomohou se zrelaxovat a zároveň aktivizovat pozornost. V tomto jsou velmi užitečná dechová cvičení. Mohou to být jednoduché opravdu cviky, kdy žáci jenom soustředěně dýchají do břicha a dochází k nádechu nosem a výdechu ústy. Je důležité dodržet tento postup, protože právě při výdechu ústy je posílen výdech a výdech vlastně umožňuje relaxaci, protože aktivizuje parasympatikus. Takže právě takové krátké zadýchání si nádech úplně obyčejný nějak hluboký nosem a výdech ústy, sledování například nádechu do břicha, kdy si žáci položí dlaň na oblast žaludku a vlastně sledují, jak se jim zvedá břicho při nádechu a opět klesá při výdechu. Mohou to být nějaká pohybová cvičení na protažení, jsou to třeba vhodná cvičení při uvolnění ruky před psaním u žáků na prvním stupni, kdy využijeme krouživé pohyby z ramen, nebo různé mávání rukou, postupně jdeme k lokti, k zápěstí a pak uvolňujeme jednotlivé prsty a dlaň. To všechno vlastně můžeme využít jako chvilku, kdy se žáci zrelaxují, naberou novou sílu, jsou to aktivity bez nároku na pozornost a mohou se pak opět soustředit. Velmi užitečné je také propínání a aktivizace kotníků. Žáci, když celou dobu sedí, tak jim přirozeně krev zůstává v nohách a právě aktivace kotníku, kdy opět to mohou být různé cviky, zvedání, pat a podobně, napomáhají činnosti lýtkových svalů a vlastně čerpání krve z nohou. Takže pak se může i stát, že ta krev, která zůstávala v nohách, se dostane opět okyslišená do mozku a žákům se potom lépe přemýšlí. Velmi se osvědčuje také opatření zaměřené na průběžné ověřování porozumění nové látce. To se osvědčuje zejména ve školách, kde mají velký podíl žáků s odlišným mateřským jazykem, ale určitě i ve třídách, kde jsou žáci se speciálními vzdělávacími potřebami. My jsme většinou zvyklí vyvolávat jednotlivce, případně žáky, kteří se samostatně přihlásí k tomu, aby odpověděli naši otázku, ale takhle nikdy nedocílíme toho, že poznáme, jak na tom jsou všichni žáci třídy. K tomu se proto velmi osvědčují různé mazací tabulky, na které žáci píší jednoduchou odpověď nebo případně souhlas, nesouhlas s tvrzením, které říkáme, a my jim potom na povel řekneme, aby zvedli tu tabulku nad hlavu. Můžeme mít s nimi sjednané pravidlo, že napíšou odpověď, například souhlas nebo nesouhlas s určitým tvrzením a na povel 3, 2, 1. Teď zvednou svoji tabulku nad hlavu. V ten moment já mám okamžitý přehled o tom, zda žáci odpovídají správně či ne.
Zároveň vidím, zda některý žák třeba koukl ke svému spolužákovi a na toho žáka já už pak můžu cílit doplňující otázku, abych se ujistila, jestli opravdu tedy té nové látce porozuměl. Pokud ne, tak se musím vrátit a případně mu ji dovysvětlit individuálně, nebo můžu například poprosit spolužáka, aby mu v rámci nějaké kooperativní aktivity ve dvojicích pomohl porozumět té látce. Pokud vidím, že těch žáků je ve třídě více, tak je opravdu užitečné se vrátit k tomu tématu a zprostředkovat to například jiným způsobem, dát více příkladů, které jim pomohou tu novou látku pochopit. Je účelné tady to průběžné ověřování porozumění látce zařazovat opravdu průběžně, to znamená ne až potom, co kompletně představíme novou látku, ale tu látku si rozdělíme na nějaké smysluplné celky a vždycky po jeho zprostředkování, které nemusí být vždycky jenom výkladem, ale můžou být využité jiné aktivity, tak vlastně zrealizujeme to ověření, abychom věděli, k jakému tematickému celku se vracíme a nemuseli bychom potom dlouho dohledávat, v jakém momentě se žáci ztratili. Tak, vidíte, že jsme měli jeden jediný problém a byli jsme schopni k němu přiřadit spoustu opatření. Proto je, jak už jsem říkala v úvodu, užitečné opravdu nemít těch cílů mnoho, protože pak se v tom snadno ztratíme. Pokud máme ta opatření definována takto konkrétně, věřím, že jak učitel, tak třeba i asistent pedagoga bude vědět, co v práci s žákem aplikovat a můžeme potom tedy na konci vyhodnotit, zda nám ta opatření skutečně pomohla dojít k tomu cíli, ke kterému jsme směřovali, anebo naopak ne, případně nám pomohla částečně. Takže na tomto konkrétním příkladu jsme si představili plánování podpory žáka. Formulář plánu, který je takto jednoduchý, jak jsme si ukázali na začátku, najdete na našem Inspiromatu.